Ahoj, ahoj, vítám vás opět u Game Dev Tycoon a v této druhé části jdeme pokračovat tam, kde jsme skončili, tím jsme prodali odposlech. Jdeme si vygenerovat zprávu o hře. Zlodějina Futfa, zvolit, vygenerujeme zprávu o Futfě, která byla zatím naší nejlepší hrou. Sportovní simulátor, položka dialogy je nadbytečná. PC a simulátor výborné. Takže vidíte. Tak vytvoříme novou hru na nové téma, které si ale asi nejdřív budeme muset vyzkoumat. Ninja! Toto miluji. Jak si týden... Nevím, jak máte týdny, tak týden si prostě drbe hlavu, než na něco přijde. Jo. Takže, můžeme si koupit novou konzoli. Já pokud se nebude furt drbat na hlavě. Tak. Dáme si novou hru. Ninja. Roleplay. Koupíme a půjdeme na... Test, protože má asi největší prodejnost. A bude se to jmenovat třeba... Ninja to. Tak. Jak my budeme mít trochu víc peněz, tak si začneme vytvářet vlastní engine, což je super. Tak, tady asi půjde hodně o tohle. Engine tady asi není důležitý. Tak, umělá inteligence a design úrovní. Jo, furt se drbeš. Tak, toto snížíme a necháme to takhle. Nečekám, že to bude tak dobrý jako... V minulém díle, když jsme fakt jako to rozjeli parádně, na to, že to byl vůbec první díl. Dokončíme to. Vydáme to, potřebujeme peníze. Jo, Govador ztrácí. První hodnocení hry Ninja to. No tak. Aspoň těch 5. Něco tomu chybí, no ale já za to moc nemůžu, nemám co. Potřebuji prodávat. Tak uvidíme, jak se bude prodávat Ninja to. Moc dobře asi ne. Ale tak nějaký fanoušky nám to přidalo, nějaký peníze nám to dalo. Zkusíme si najít zakázku nějakou, kterou stihneme. 18, 21, design 19. Já myslím, že tady tohle to bude stíhatelné. Doufám, že si nebude zdrbat hlavu. Protože tak to stihneme, když si nebude náš. Přední designér, 18 tisíc, takže super, jo, a výzkum, casual hry,
přenos nové konzole gaming. To bude zajímavý. Tak. A ještě něco můžem zkoumat cílovou skupinu. To je suprová věcička, tahle cílová skupina. Že můžete vydávat hru pouze pro mladé, pouze pro staré. Tak, jdem... Jo. A já jsem si uvědomil, že teprve musím si vyzkoumat nějaký nový téma. Asi dáme sci-fi. Nintendo vydává svoji nejnovější konzoli. Ale nechci mě hádat, licence stojí zase 80 tisíc, že? Tak, sci-fi, tvoříme novou hru, dáme teda sci-fi, žánr, dáme adventuru, adventura je super pro počítač. A nazveme to útěk z vě... Ne, to není moc sci-fi. Co je takové sci-fi? Jo, už vím. Zvláštní jméno, že? Star Trek Hack. 2D grafika na PCčko. Engine tady teda moc není potřeba, jen snížíme hodně. Dostáváme body teda hodně do designu. Tady když je to adventura, tak asi dialogy. Design úrovní ani umělá inteligence nebudou na tom tak jako špatně, ale nebudou tolik potřeba. Tak a tady bude asi hodně o design světa, grafika ani tak není důležitá a zvuk, no necháme to takhle nějak. Ale to vypadá dobře. Straníme naše bugy, přidáme bod do designu. Marketing. Nový rekord. Jo, snad se to bude prodávat dobře, vydáme to. Jo, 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 9! Pojď, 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 9! Pojď, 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 10, aspoň 9, ale super! 10! Star Trek Hack! 9 celých! Vidíte tu prodejnost? Vidíte tu prodejnost? Tak teď jsme zabodovali. Vygenerovat zprávu hře. Nejlepší prodejní pozice je 7. Prodejnost už je přes 100 000 kusů. To je neskutečné. $150 000 za přestěhování si do nové kanceláře? Proč ne? Uhu. Pěkná kancelář. Líbí se mi.
Akorát, že její pronájem teda stojí víc. Můžu i zaměstnat člověka. Jo. Neskutečná prodejnost, neskutečné výdělky. Zkusíme si tady obsadit pozici. Jo, takže si nejdřív musím vyškolit. Se musím kliknout, teďka už musím na sebe. Vyškolit se ve správě zaměstnanců. Mezi tím Star Trek Hack bude znova vydělávat peníze. To je neskutečné. Taková prodejnost. To ani GTAčko snad nemělo. Dobře, tak obsadíme pozici. Tak já bych si teda chtěl přidáme trošku, ne. Dáme tak náklady 60 tisíc a dáme ukázka hry. Jeden milion jsem na tom viděla. Jak vidíte, už máme naše krásné logo. Tak, můžeme si vybrat Angel Jill. Úroveň 1 design technologie, tak anebo Nathaniel Rodriguez. A já si asi vezmu Angel a nebo Angela, těžko říct. A trošku ho nebo jí prostě nějak. Já střední hry. Tak. Tebe necháme něco zkoumat. Dáme 10 bodů výzkum, 150 tisíc, tak. A ty nám vytvoříš novou hru. Počkat, musíme si, jo, bez témata nemám co vytvářet. Zvolte téma. Ještě mě tak napadlo, jestli bych si nemohl vyzkoumat. Sequel. Jakože pokračování. No nic, necháme si super hrdiny. Máme 1600 fanoušků. Takže oproti předcházejícímu dílu 900 navrch, což je super. Tak jdeme udělat vydavatele, super. Tak. Toto je dobrá věc. Pokud chcete dostat do povědomí, tak použijete vydavatele. Jakmile získáte alespoň 100 000 fanoušků, budete schopni vydávat hry na vlastní pěst. Tak. Na venu nemáme RPG na jakékoliv téma na PCčko. Slovní zásoba na cokoliv, velikost hry střední. Takže já ještě jsem si nevyzkoumal střední hry, vlastně už jo, že? A dáme malou hru zatím, dáme si teda superhrdiny, zvolíme žánr akce. A dáme to na, kopíme si licenci ke Gamelingu. A nazvem to Hulk Smash. A nevím přesně, jak se to píše teďka, a dám to asi pro děti. A nebo pro všechny, pro děti. A nebo víte co, pro všechny. Tak.
Tak, tady asi bude hodně, je to akce, takže tady rozhodně příběh a úkoly nejsou důležitá. Ty nám vygeneruj zprávu. Od poslechu. A potom nám pomůžeš s vývojem Hulk Smash. Dialogy tady už úplně nejsou potřeba prakticky, ale nějaký tam musí zůstat. Tak, design světa nemusí být tak dobrý, přidáme zvuk. Tak, odstraníme chyby, přidáme něco. Skiny. Vydáme to, i když tohle bude asi trošku propadák. No. Docela nuda. A občas zábava. Dost zlé. 3-5, 3-5, ne? OK. Se moc nepovedlo, tady možná dokonce ztratíme fanoušky, to se mi nelíbí, ale teď mi šlo hlavně o to zůstat. Jo. Nechci dalšího. Tebe chci proškolit trošku. Herní design. Žádné opakování. Zahájit školení. Tak. Ty nám vyzkoumáš, kámo, závody. Víte, že nám ubývají fanoušci. Na druhou stranu já jsem potřeboval udržet ty si trošku peníze. Takže to se občas stává, že prostě vydají horší hru. Vytvoříme novou, střední, a to už je náklady 150 tisíc, wow. Tak, závody, simulátor, na, test se propadl až úplně dolů. Koupíme si licenci asi na Master V. A, dobře, ne, ještě název. Bude se tam jmenovat Need for Nitro. Tady rozhodně o toto nepůjde. Možná snížíme engine. Dialogy vůbec dáme pryč. Tak, design světa, zvuk tam nemusí být takový, grafika taky trošku může pokulhávat. Tak, dokončíme. Nový rekord, jedem. Vydáme to. Populární žánr simulátor a my zrovna jsme vyvinuli simulátor. Je, jo, 8. Pojď. 8. Pojď, 7. Pojď, 9. 7. Ale dobrý, už druhá víceméně úžasná hra. Ta prodejnost. Bude těžké. Počkej, kámo. Ty nám vygeneruješ zprávu. O Need for Nitro. A ty nám něco vyzkoumáš. Vyzkoumáš nám nové téma.
To bude simulátor zase. Už to vidím. A teď vidíte, jak se tak jako synchronizovaně drbou. Need for Nitro nám vrátila znovu fanoušky. Tak. A kámo, ty nám něco můžeš... Jo, budeme dělat zakázku asi. 16 000. Já jsem tu zakázku chtěl dát jemu, no ale... Nevadí. Vytvoříme novou hru. Teda tanec. Bude to teda simulátor. Dáme to asi na... Master V. Bude se to jmenovat... Let's... Ježiši. Ani nevím, jak se píše Let's Dance. Tak. O, dáme pro všechny. Zahájíme vývoj. Tak, tady určitě nebude příběh potřeba vůbec. Engine na hratelnost. Já už chci dělat sequel. K Footfie a sequel taky k tomu, co se nám teďka prodávalo úžasně, Star Trek Hack. No, tak to jsem nestihl. No. Oh, Vena Oasis. Dokončíme to. Nebude to teda nějaká extra kombinace, ale svůj účel to splní. Hezky. 8. 9. 8. 8. Jupijej. Jasně, pokud se mu začne snižovat tady tenhle ten. Tak potřebuje na dovolenou, ale zatím ho necháme proškolit. Klenoty herního vývoje. A ty se taky nech proškolit. Ty budeš mít nedokončený kód. Tady vidíte, že přibývají různé skvělé nebo taky někdy špatné vlastnosti schopnosti. Třeba zvýšit technologii. Dobře, vyšla Vena Oasis. Tak, vygenerujeme zprávu o Let's Dance. Tebe ještě nechám vyzkoumat hackování. A potom co si nabídka, ale dešifrovat. Jo. Jo, vyzkoumali jsme lov. Tak jo, to by bylo pro druhý díl všechno, určitě nezapomeňte dát like, anebo sdílet, komentovat a především odebírat pro další super hry. No a já se s váma rozloučím, ještě ho pošlu na dovolenou. Takže se mějte. A...
Ahoj.